Musíme sedět zrovna tady. Pojďte dovnitř, hrozně to táhne. Ale zase je to zdraví na krční páteř. Tak toho bych brala i já. Smůla. Škoda. Máš Jakuba, ne? No a co? Vždycky je lepší mít pro jistotu někoho v záloze. Chlapi jsou strašně nespolehliví. Sakra, narovnej se trochu, vystrči prsa. Holky, kdo si myslí, že stojí ona hrblo 45? Teda pojišťovna. Co třeba ten ale? Co čekáš, za ním vyběhnu nebo co? To nemusíš. Stačí nahodit udičku, vyzvat ho. Zbytek už je na něm. Hele. Ne, ne, jste se zbláznila. Ne. Mami. Tak ne. A skončíš vedle, v klubu. Tak jo, k tomu to vím. To je strašný. Tohle na chlapi nedělej. Tak co, tak já jsem neflirtovala čtvrt století, no. To je vidět.